na zárek. Takže startujeme Český Budějovic vláčkem Cčkem a jdeme do Kroměříže. Tam teda dojedeme až v pondělí, čeká zastávky, tak se na to těšit. Vláček už si vybírá, to se asi vybere, já mám jasno. Čeká nás degustace nového menu Jilovo, tak jsem zvědavý, co to bude za baštu. Je to její nové menu, tak jsem zvědavý, jak to bude. Snad dobrý, vyzkoušíme to všechno a dáme vám vědět. Polévka, krém z konfitovaného česneku a skylové krotonky. Tak se na tu polévku podíváme. No, vidíme krotonky, konzistence je dobrá. Pojď kváčku. No, tak jsem na to teda zvědavej. Bych, že toho česneku tam moc cítit není a je taková mdlá, takže tato polívka, no nevím, jako chuťově je taková mdlá. Chod hovězí kýta po burgundsku a pečené brambory, no to. Tak to teda vypadá, hovězí kýta po burgundsku a gratinované brambory. Takže tu máme snědenou. Masíčko bylo dost, krásně měkké, masíčko se tomu nesplývalo. Chuťově bylo dobré, takže masíčko je výborný. To se týká brambor, ty byly taky dobře chucené, takže celkově to jídlo bych řekl hodnotil dobře chucené, maso fakt měkké a bylo dostatek. Tak a máme tu cheesecake, mandlema a medem, také to teda vypadá. Tak jsem zvědavej, to bude chutnat. Veď kváčku, to si dáš, veď? Já koukám vlastně koukám na to kváček, no. To bude baštáček říká, kvak je kvak, jede vlak, ale to taky, ale hlavně říká, že ten cheesecake je výborný. Teprve žabám strašně moc chutná. No. To se týká polívky, jak jsem říkal, dochucená, nic moc, neurazí, nenatchne. Jídlo, krásně měkké, výborné, bramburky taky dobře dochucený, velká spokojenost. No a ten dezert, to bylo to nejlepší nakonec. Tam se fakt šmáknu. Bašta. Takže celkově dojem je výborný. Můžu doporučit. Tu polívku by to chtěl malinko doladit, protože to kolem toho často jenom letělo. No. Je to shrnu. Jilovo menu, sezónní menu, cena 459 korun.